Pora rodiny, jak už název sám napovídá, je program zaměřený na rodiny s dětmi, které se nachází v nepříznivé sociální situaci a které potřebují pomoc a podporu při jejím řešení. V rámci naší sociální služby spolupracujeme převážně s rodiči nebo jinými dospělými členy rodiny. S našimi klienty nejčastěji řešíme oblasti z okruhu bydlení, dluhovou problematiku či oblast sociálně právní. Často se ale také zaměřujeme na oblasti týkající se péče o děti a péče o klienty samotné. Dnes půjdeme za rodinou, která řeší problémy týkající se exekucí a také problémy s dítětem, které nechodí do školy. Program Podpora rodiny sestává z několika na sebe navazujících aktivit. Takovým pilířem je sociální služba, která je poskytována terénní formou. Rodiny navštěvujeme v jejich domácnostech, doprovázíme je při vyřizování různých záležitostí. Služba je poskytována většinou v součinnosti s oddělením sociálně právní ochrany dětí, kdy pracovníci OSPODu vyhodnotí potřebnost naší služby a službu rodině doporučí. Rodiny samozřejmě naši službu mohou kontaktovat i sami. A na tuto službu nám navazují aktivity, které nabízíme především dětem. Mezi tyto aktivity patří například podpůrné skupiny, které mohou děti navštěvovat jak ambulantně v průběhu školního roku, tak výjezdovou nebo pobytovou formou. Skupiny jsou pro starší děti a pro mladší děti, kde je tedy jasný předěl pubertou. Co ale máme společného je, že se zaměřujeme na to, abychom v dětech podporovali zdravé sebevědomí, které samozřejmě u těchto dětí bývá pochroumané. A zaměřujeme se i na to, abychom navodili vzájemné vztahy a abychom byli jakožto lektoři pozitivními vzory. S podporou rodiny Proxima Sociale už spolupracujeme od roku 2012. Bylo to na základě našich zakázek, kdy jsme potřebovali pomoc s rodinami, které se dostanou do nějakých sociálních problémů. Ta služba nám vlastně pomáhá v tom, že je schopná s tou rodinou spolupracovat v daleko větší intenzitě a spolupracovat na různých zakázkách, co ta rodina potřebuje k tomu, aby zlepšila svoji sociální situaci a udělala změnu k lepšímu. V letních měsících o prázdninách nabízíme dětem jednak příměstský tábor a dále dva pobytové tábory, jeden pro mladší a druhý pro starší děti. Jezdíme společně na tábory, ale zase obě dvě skupiny zvlášť, protože i tady je kladen u starších na pobytovém táboře spíše důraz na tu samostatnost, zatímco u mladších se zaměřujeme na to, že vůbec někdy jsou třeba poprvé mimo rodinu. Děti i rodiče mohou využívat služeb terapeutické podpory, kterou poskytují naše psycholožky. S kolegyní tady nabízíme psychologické poradenství a podpůrnou psychoterapii vlastně klientům ostatních služeb Proximy. S každým klientem společně přemýšlíme, jak by ta spolupráce mohla vypadat. Buď sem chodí dospělí a snažíme se řešit konkrétní situace, hledat různý jiný způsoby, jak reagovat tak, aby dítě bylo doma líp a hledat způsoby, jak to dítě, teda jak ten dospělý může být podporou pro dítě. Někdy sem chodí dítě nebo dospívající a může se tedy povídat, ale nejenom, může se tedy i hrát nebo tvořit. V procesu terapie mi přijde důležitý zažít i propojení s tělesným prožíváním. A jedna z věcí, která k tomu může pomoct, je kontakt s různýma materiálama, jako je třeba tenhle kinetický písek. Hodně populární je Centrej, což jsou tyhle ty figurky a tohle pískoviště. Tahle terapeutická metoda funguje tak, že člověk může pomocí figurek vyjádřit své prožívání, své problémy, svůj svět. Třeba tady jsem postavila nějakou hypotetickou situaci, kdyby třeba tohle mohly být rodiče a tohle děti. A jaký by to bylo, kdyby tady byl most a dítě mohlo přijít blíž k rodičům, nebo kdyby táta nebyl naštvaný medvěd, ale třeba nějaký úplně jiný zvíře. Jak by se to dítě asi cítilo teďkom, co by pro to vlastně mohlo udělat, co by bylo potřeba, aby se takhle cítilo líp. Výjimku samozřejmě tvoří situace, kdy je dítě v nějakém přímém ohrožení a je potřeba to řešit.
doporučujeme rodiny, kde je nějaký patologický jev, jako je třeba záškoláctví dětí, alkoholismus, špatná péče o děti, děti, které nemají žádnou mimoškolní činnost, k děti, které nejsou řádně živeny, řádně zdravotnickým způsobem ošetřovány. A jsou to děti, kterým by hrozilo, že by museli z té rodiny odejít do jiného typu náhradní rodinné péče. Dále mohou v průběhu školního roku navštěvovat doučování a využívat podpory pro zvýšení školní úspěšnosti. Do doučování jsou děti doporučovány sociálními pracovnicemi z programu podpory rodiny, ale zájem o něj mohou projevit i děti z jiných služeb organizace. Konkrétní obsah doučování je konzultován se sociálními pracovnicemi, případně i s rodiči, a vždy se odvíjí od aktuálních potřeb daného dítěte. Některé děti potřebují zabrat například v češtině, jelikož jejich rodiče nejsou rodilými mluvčími, a jiné děti potřebují podporu ve všech základních předmětech, kromě češtiny je to nejčastěji matematika a angličtina. Přímý kontakt se školami obvykle nepotřebujeme, kdyby to však bylo nutné, je tu možnost, aby byla lektorka přizvána do školy na výchovnou komisi nebo například na OSPOD na případovou konferenci. Ve výuce se snažím využívat různé interaktivní prvky, v angličtině jsou to zejména písničky nebo různá hravá cvičení, aby děti doučování bavilo. V rámci Proxime Sociale je program Podpora rodiny zařazen mezi programy, jejichž cílovou skupinou jsou právě rodiny s dětmi. Mezi další služby patří například azylový byt pro matky s dětmi, krizová pomoc, kterou poskytujeme v pobytové formě, a občanská poradna. Proxima Sociale s námi spolupracuje jako partner, pomáhá při tom, aby krok za krokem zmocňoval tu rodinu k tomu, aby si mohli ty své problematické sociální situace samostatně řešit, aby nepadali do různých vážných sociálních problémů.